Přicházíš na svět s tenkým prasknutím, nepatrnou trvhlinou ve vejci, ve kterém si strávil poslední 2 měsíce života. Dlouhé dny, kdy jsi byl natlačený v tmavém prostoru, ukolébán tlukotem otcova sauce a nekonečným hučením větru za ledovou stěnou. A za tuhle celou snahu odměnou ti je náraz. Doslova. Tvůj obličej okamžitě zasáhne antarktický vítr, tak krutý a ledový, že máš pocit, jako by ti sama matka příroda vlepila facku, jen aby ti dala najevo, co tě čeká. Zapomeň na teplo. Zapomeň na hřejivou náruč. Zapomeň na plyšové hračky. Tohle je Antarktida. A tvoje pávní velká životní lekce zní: zvykej si. Tvůj táta na tom není o moc líp. Už týdny stojí nehnutě na ledové pláni, bez jídla, bez odpočinku, bez Netflixu, jen stojí, dýchá, třese se a chrání tě před větrem, zatímco ti zírá do prázdna a zpochybňuje všechny životní rozhodnutí, která ho dovedla až sem. Ale nebuďme sentimentální. Pro něj si v podstatě jen živý ohřívač nohou. Balíček péče, který musí opatrně nosit pod sebou. Zatímco se brodí sněhovými bouřemi tak silnými, že by dokázali převrátit kamion. A teď, když ses konečně vyklubal, vřahne na tebe letmý pohled, unaveně si povzdechne a odkráčí. Ano, prostě odkráčí. Nesnad proto, že by tě neměl rád, ale protože je naprosto vyhladovělý. A upřímně, zaslouží si pauzu. A ty? Ty jsi tady. Sám. Křehký. Sotva dvoudenní klubko peří a strachu. Vítej do života císařského tučňáka. Vítej do ledového pekla. Obklopený tisíci dalšími tučňáky, kteří jsou stejně promrzlí, hladoví a zmatení jako ty. Děláš, co můžeš. Čekáš. Tépíš. A doufáš, že se táta vrátí. On mezitím klouže po ledu jako obří bowlingová koule s peřím. Ujíždí kilometry směrem k otevřenému oceánu. Až tam dorazí, ponoří se do vody tak ledové, že by z ní většina živočichů okamžitě omdlela. A proč to dělá? Kvůli tobě. Aby ti přinesl napůl strávenou rybu, kterou ti vyzvrací přímo do zobáčku. Rodičovství. Zatímco on riskuje život ve vodě, ty tu přežíváš. Zatímco tvůj svět připomíná nekonečnou sněhovou bouři, aspoň nejsi úplně sám. Máš tu ostatní mláďata. Jsou stejně zmatená, stejně pomačkaná, ale spolu tvoříte klub. Malé nadýchané kuličky, které se tisknou k sobě a hledají teplo v téhle bílé pustině. A brzy zjistíš, že tohle mačkání se k sobě není jen o pohodlí. Je to otázka přežití. Protože tam venku číhají skuové, obrovští mořští ptáci se slabostí pro mláďata. Jeden neopatrný krok, jedno zakopnutí mimo hnízdo a můžeš být během vteřin odnesen. A tak zůstáváš v chumlu. Tiskneš se, dusíš se, necháváš se pošlapat, jen aby ses udržel v teple. Uvnitř chumlu je to přeplněné, hlučné a smodí to jako tučňáčí mejdan po fazolích. Dospělí si předávají místa jako na kolotoči. Každý dostane chvilku v teplém středu. Zní to férově, dokud nezjistíš, že ten samý střed je i místem, kde tě nejčastěji někdo označkuje výkalem. Malá cena za život. Ne? A právě když si myslíš, že další hodinu třesu nevydržíš, táta se vrací. S jídlem. Dobře, je to ryba, co už byla jednou v jeho žaludku, ale tvé bříško to neřeší. Slupneš to jako delikatesu z 5hvězdičkové restaurace, protože si vyhladovělý jako vůk. Ale jakmile tě nakrmí, zvedne se, opět odchází. A cyklus se opakuje. Čekání, kémení, mrznutí a přežití. Gratuluju. Je ti teď pár dní a právě trávíš své pávní skutečné chvíle na nejnehostinnějším místě planety. Ledový vítr neustále bičuje tvé peří. Sněhové vločky se ti lepí na obličej a všude kolem tebe je jen bílá pustina, nekonečná, tichá, mrazivá. Stojíš na ledu, který praská pod nohama. A jediné, co tě dáží při životě, je tlumený teplý dech dalších mláďat v hejnu. Tvoji přátelé jsou na tom stejně. Malé, načechrané koule s velkýma očima a žaludky prázdnějšími než antarktický horizont. Společně se tísníte ve skupině jako živé igálrů, které se hýbe, otáčí a dýchá. Je to jediná obrana proti chladu, který by vás jinak vzal během několika hodin.
Ale i uvnitř hejna to není žádná pohádka. Neustálý pohyb, občasné klopítnutí a náhodné ptačí bobky padající ze všech stran ti připomenou, že přežít neznamená být pohodlný. Tvůj táta, ten statečný ptačí válečník, se ztratil v nekonečném horizontu už před několika dny. Nikdo přesně neví, kam šel, jenže musí doplavat desítky kilometrů k oceánu, najít ryby a přinést zpět něco k snědku. Věříš, že se vrátí? Musí, protože jinak tě čeká tichý konec v zemi, která nikdy neodpouští. Občas zaslechneš vzdálené zvuky větru, které zní skoro jako zpěv, a doufáš, že to je on, jak volá tvoje jméno. Ale většinou je to jen vítr. A ticho. Každý den je zkouška. Naučil ses, že v hejnu platí jedno pravidlo. Kdo zůstane uprostřed, přežije. Kdo se zatoulá bokem, může se stát cílem obrovských mořských ptáků skua, s očima ostrýma jako nůž a chutí na mláďata. Vzduch je jimi naplněn. Poletují nad vámi jako temní poslové konce. Viděl jsi, jak jednoho z tvých kamarádů odnesli. Jediný výkřik a pak ticho. Od té doby dáváš pozor. Už se netouláš. Uvnitř hejna je chaos. Někdo ti šlape na nohy, někdo tě odstiskuje a jiný se snaží dostat doprostřed, kde je teplo. Ale i přes tuhle tlačenici a neustálé nárazy cítíš zvláštní pocit. Pocit, že v téhle změti těl nejsi úplně sám. Máš kamaráda. Říkejme mu třeba Kapy. Je stejně neohrabaný jako ty, ale jeho oči mají jiskru. Často se na tebe podívá s výrazem: to dáme, kámo, a ty mu věříš. Po několika týdnech se ti peří trochu zahušťuje a začínáš chápat, jak funguje rovnováha. Už tolik nepadáš na zobák, když se hejnu otáčí. Už víš, jak se protlačit k teplejším místům. A pak jednoho dne v tom nekonečném bílém oceánu se objeví silueta. Ne, nejsi si jistý. Znovu se zadíváš. Je to on. Tvůj táta. Jeho oči jsou unavené, ale v zobáku dáží dar rybu, čerstvou, lesklou, skoro jako z jiného světa. Přistoupí k tobě, dřepne si a kémí tě tím nejcennějším, co má. Je to trochu nechutné, rozžvíkaná ryba ze zobáku přímo do tvého, ale nikdy ti nic nechutnalo víc. Je to jako ochutnat život. Než se stihneš vzpamatovat, táta se opět otáčí a mizí v dálce. V jeho krocích je únava, ale i jistota. Věří ti, že to zvládneš. A ty mu chceš dokázat, že měl pravdu. Už nejsi bezbrané klubíčko peří. Už chápeš pravidla tohohle ledového světa. A tím začíná další fáze. Fáze, kdy se z mláděte stává bojovník. Čas plyne. Ne dny, ale nekonečné bílé kapitoly života, které se slévají v jednu dlouhou zimní vzpomínku. Už nejsi to vratké mládě, co se sotva dáží na nohou. Tvé tělo je silnější, peří hustší, pohyby jistější. Už chápeš rytmus kolonie, víš, kdy se hejno přesouvá, kdy se káčí, kdy se hýbe jako jeden organismus proti větru. A i když tě mráz stále štípe do kůže jako drobné jehly, naučil ses ho snášet. Neignorovat to nejde, ale přežít. Bouře přicházejí bez varování. Jedna z nich udeří tak prudce, že celá kolonie vypadá, jako by zmizela v bílé tmě. Vichřice tě stáhne bokem. Klopítáš, kloužeš, chvíli nevíš, kde je nahoře a kde dole. A pak ticho. Ocitneš se mimo střed hejna. Sám. Spanikaříš. Kde je Kapy? Kde je tvůj táta? Kde je kdokoliv? Jen nekonečné závěje, křik vichru a neklid v sálci. Víš, co znamená být sám, znamená to být loven. A právě tehdy, když už myslíš, že je po všem, uslyšíš to. Známý zvuk. Ne hlas, ne slovo, ale rytmus. Dupání nohou. Malé, rychlé kroky. Otočíš se. Kapy. Celý zasněžený, oči vykulené, ale živý. Přiběhne k tobě. Narazíte do sebe. Téměř spadnete. Ale pak se společně v tichosti přitulíte k sobě, jak nejblíž to jde. Dvě malé těla. Dvě teplé duše uprostřed pekla ledu. Takhle přežijete noc. Když bouře odezní, všechno se změnilo. Už nevěříš, že svět ti něco dluží. Chápeš, že v Antarktidě nic nečeká. Neúprosnost je pravidlo.
A láska? Láska není obětí nebo úsměv, je to návrat. Je to to, že tě táta najde, i když ví, že by mohl umřít. Je to to, že Kapi běží zpátky, i když by mohl zmizet v závěji. Začneš trénovat. Neformálně. Nevědomně. Tvoje tělo se učí balancovat, klouzat, rozpoznávat praskliny v ledu. Učíš se číst sníh, hledat směr větru, vnímat náladu nebe. Už nejsi jen mládě. Jsi student ledového života. A tahle škola nemá žádné zkoušky, jen následky. Někdy v noci, když celá kolonie spí a jen hvězdy bdí nad světem, se podíváš na obzor. A víš, že tam někde daleko je oceán. Ne led, ne sníh, ne ticho, ale hluboká voda pijúná života. Neznámá, nebezpečná, volající. Tvé srdce se rozechvěje. Ne vítr, ne mráz, ale touha. Začínáš cítit, že se blíží něco nového. Nevíš co, ale je to silné, jako volání ke zve. Brzy přijde čas. Jako dospělý císařský tučňák si dosáhl vrcholu antarktického potravního řetězce. Tedy pokud tím vrcholem myslíš to, že tě většina predátorů už sice nechce sníst, ale hlad, zima a věk tě dohánějí den co den. Přežil si to nejhorší. Vichřice, hladovění, predátoři, tisíce kilometrů plavání. Všechny ty dny, kdy si nevěděl, jestli vůbec uvidíš další ráno. Ale ani teď to není jednoduché. Flipery, kdysi silné a hbité, tě teď bolí už po pávních několika kilometrech. Když se potápíš pro ryby, všímáš si, že tvé reakce nejsou tak rychlé jako dřív. Možná se stal moudřejším, ale za tu moudrost platíš pomalejšími pohyby a těžšími dýchacími pauzami. Mladší tučňáci kolem tebe plavou jako střely, zatímco ty se snažíš dážet tempo. A pak je tu ten moment. Další potápění, další úlovek. V dálce zahlédneš pohyb. Je ti to až příliš známé. Leopardí tuleň. Viděl jsi jich za život desítky, možná stovky. V minulosti si věděl přesně, jak zareagovat. Ale teď je to jiné. Tvé tělo váhá, nohy kloužou, ploutve nejsou dost silné. Možná se ti podaří uniknout. Možná ne. A jestli ne, víš, že jsi měl dlouhý, těžký, ale skutečný život. Není to žádný velký filmový konec. Císařští tučňáci naumírají v boji o čest. Prostě se jednoho dne nedokážou otočit dost rychle. Zakopnou ve sněhu, sklouznou po ledu, nebo je stáhne zpět oceán, který je kdysi přivítal. Ale to je v pořádku. Protože tvůj příběh neskončil v okamžiku smrti. Tvůj příběh žije dál v každém novém vajíčku, v každém pípnutí nově narozeného mláděte, v každém větru, který zafouká přes kolonii. A v tom tichu, které přijde po všem, je něco hluboce klidného. Led, který tě kdysi vítal s ranou na tváři, tě teď jemně pohltí. A kdesi v dálce už další vajíčko puká, nový život začíná. Cyklus se uzavírá. A tak to má být.